Jobs a vítám vás u dalšího videa a dneska jsem tu společně s Meloronem. OK, a dneska si tu zahráme UHC Run Duos a samozřejmě předtím, než se do toho vrhneme, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček a my se dáme do toho. Zapomněl jsem taky zmínit, že jsme na serveru Bedrock Play. A to je tak všechno jako důležitý asi. Kurva, co jste zahodně, mi to zase odpadlo. No jo, a taky jsem zapomněl zmínit, že to jsou extrémní lagy. A že dneska se bude hodně nadávat. Takže asi tak. A OK, já si beru Anvilku, jo? OK, pane. Ano, kapitáne. Ano, kapitáne. Já se dokopat dolů, protože nemůžu nic najít. Jo. Já si udělám sekeru a krumpáč. Au. Jojs. OK, myslím, že 3 jabka mě asi budou stačit. Diamond. Ty jsi našel diamanty. Nice. OK, 4 jabka mě stačí. Natěžím si potom. Jdu od toho týmu, tam toho zeleného týmu, jdu dál. Abych se já nepřisrával k ním a oni k nám. Ty už si našel kejvku? Kámo, my jsme úplně snad někde na středu. Tady je dokonce, tady je červený tým, tady je další prostě tým. Já jako nevím, co tady je, ale jako... Je ti strašně blbě rozumět. OK. Zatím jsem nenašel ještě kejvku, ale doufám, že ji brzo najdu. Nebo když tak budu prostě branch majnit. A budu se rád asi na to. Co se stalo? Řekneš to divákům? Já mám redstone, já mám x-ray, já jsem prostě vykopal 3 bloky pod sebe a našel jsem redstone. Tak, nice, první diamanty, takže super. Nice. Jak seš na tom ty, Morone? Kámo, se tady prostě začalo svítit a já jsem si myslel, že už padám do lávy, ale našel jsem obrovskou kejvku, fakt jako obří. Nice. OK. Tady mám nějaký jako diamanty. A jsem na úrovni 12, takže tady diamantů bude spousta. OK. Co? Máš už na Evolku?
Ještě ne, nenašel ani iron ještě. Takže... to si asi počkáš, než najdu endlocku. O, uhlí, to si vezmu. No to očky. Jsou to klasické. Zapomněl jsem říct, že to jsou klasický UHC rany. A že tady mají celkem dobře udělaný, ale kdyby tady neměli ty, jak Maloron říká, skurvený lagy, tak by to bylo možná trošku lepší. O, tamhle diamantů. Takhle se to hraje. Tady mám několik ložisek. Mimochodem, už jsem našel na... Už jsem našel nějaký jako to železo. Mám mě diamant spadl do lávy. To by bylo fakt jako špatný. OK. Ty už máš na enchant? Nice. Tady to je fakt nebezpečný těžit ty diamanty pod tím štěrkem, ale já pro diamanty zariskuju, takže tak. Půjčíš mi když tak lapis nějakej? Já žádnej totiž nemám. No, jestli ještě potom nějaký najdu. To není nebezpečný se stavět nad lávou. Se dřevem. Ne, diamant v lávě, F-ko pro diamant. Já ne, já mám 21 dia. Nice. OK, a jdu tudy. Oko! Ty vago, tady ta láva je nebezpečná. A já si vezmu tady ty irony. Tady ty. Tak. Počkat, mám na tu anvilku. Za chvilku budu mít na anvilku. OK, a já jdu asi dál. Lidi, takže asi tak. Teď si vezmu tyhle irony. OK, já si myslím, že jsem tuhle kejvku prozkoumal hodně, ale tamhle dole ještě je něco modrýho, tak jako něco modrého, diamantového a tomu neodmítnu. Já se nestihnu pod sebe položit blok, já jsem idiot. Jako, já bych měl spěchat, protože jako mám 3 minuty, máme 3 minuty a já nemám ani... Já mám 41 levelů a... Ale ty diamanty, aha, já mám 29 dia, no tak jako nic. No. Chtěl jsem se stěžovat, že nemám žádný dia, ale... No, mám, jo, mám 29, ale už mám víc. A budeš mě asi fakt muset půjčovat lapis, protože já mám jeden lapis. Bez srandy mám jeden lapis. Takže mě budeš muset půjčovat. A... Cože máš? Tu... Nic neděje. Oh, lapis. Fuck. Kámo, to by není rozumět. OK, nice, diamanty, asi poslední diamanty, které vytěžím, protože tady už
asi nic jako nebude už. Ale lapis jsem potřebuju, protože ho mám málo. Tomu neodmítnu. Tomu neodmítnu prostě lapisu. Co? Jestli mám na co? No, mám na envilku. To je samozřejmost. A máme už 56 sekund, já si asi jenom vycraftím armor. Já se si už jenom prostě tady vycraftím armor a to je všechno. Hej, já diamanty nepotřebuju, jako to je věc, kterou nepotřebuju. Spíš ten lapis, jako spíš lapis. Já mám 67 diamantů. OK, kámo, 67 dia, tak jako to si zaslouží like pro tohle video. A nepočítá se ten obrácený, jo? Ten obrácený like se nepočítá. Ten se počítá, ale se počítá. Nice. Tak asi to tady postavíme. Tu chovinu ve vzduchu. A... Neděláš to moc vysoko? Jako, mně přijde, že to děláš nějak vysoko, jako. Ale, jako, to je asi jenom moje tušení. Já jsem si zapomněl, kámo, vzít luk, protože s lukem, to je fakt, jako, luk je nejlepší věc, jako, na UAC ranech. OK, tak já to vycraftím. Jo. Já jsem dělal krafták, ale to nevadí. Jo. Já tady udělám knihovny. Debilní pravidla. Nedělej knihovny. Pozdě. Jdu udělat ten velkou. Kamo. Já vím, že jsem kupuju, ale prostě... Jako, to je asi jednou už, protože jsem je udělal, mám jich 7. OK. Tak. Myslím, že tohle stačí, tenhle, ale... Jako... ochrana... meč... Asi můžu. Ne, tak tenhle meč je na hovno. Tak nic. Teď jsem musel vyhodit ten meč, bylo tam prokletí, takže... Takže nic. Jako můj armor... Nevím. Já se ním nemůžu ani nějak jako... chvástat, prostě, je to armor, jako co jinýho dělat s armorem, kámo ostro, ale jako meč, to je, strost, tak já se vezmu tady tu ostrost a jdu si, já mám ještě jeden meč, ale to už mě nevystačí levely, já mám malo levelu celkem, úder si třeba vezmu. OK. Ne, tohle potřebuji. Tak. OK, chceš jeden meč? Ten si nechám. Ten je fakt jako silnej, ten si nechám. Takže nic. Já vyhodím všechny ostatní meče, protože jsou k hovnu. Chceš je? Co? Tenhle vyhazuju a tenhle.
Ne, jo, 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 tenhle a tenhle si nechávám, protože tam os, ten má 12 attack damage, kámo, 12 attack damage, to je vysněnej meč, jako. To jako neodmítneš. OK, vezmu si ještě jabka, hodím na sebe armor a jo, ještě si koupím poušny. Ještě si koupím poušny, protože ty budou potřeba 100 pro. OK, jdeme už? Jdeme nebo... Co? Máš 11 levů? 11 levů? Ne, nemám, nemám. Bohužel. Mám jenom 4. Ale můžeš... kámo, tamhle tejpek, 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 zelenej. Jo, akorát, že ti není rozumět. Počkej, počkáme se, až se vystaví, nebo... On má asi, nemá luk, takže... On nás mává, jo, čau, čau, čau. Vykucháme tě, nevadí. Je enchant. Jsi nevzal enchant. To stalo, se nestalo. Enchant spolu dozor ohněm. To si děláš prdel. A ještě to tady začíná hořet, výborně. Hej, vem envil... Ale já hořu. Vem envilku, prosím. Vem, prosím, envilku. Tak čau, kámo. Čau. Oh, já jsem si hodně ubral. No tak nic. To by byl fakt... Ne, on má fire respect, no tak... Chcípnul, nice. Nice, chcíp a... Tahle kráva taky. Regen dám, jo? Obou. Kámo, měl fire respect. Měl fire respect. OK. Fire respect a odražení. Chceš ten meč? Chceš meč, tenhle? Jo. Ochrana dvojka. Vezmu si jeho helmu. Ochrana před střelem. Ne, jo, tak já si vezmu. Tři. No. OK. Vyhodím i krumpáč. Vyhodím takový prostě zbyt. Kam on měl 40 ironů. Tak to je jako slušný. Když měl 40 ironů. OK, jdeme najít jeho teammatea, ne? Hej, podle mě bude žít ten jeho teammate a my, protože kam oni jsou už jenom dva týmy Tady bylo 16 lidí na začátku a už jsme jenom my a nějaký prostě tejpek. To je prostě vše. A kámo, taky měl hodně chlebu. Měl hodně chlebu. Mám teď 54 chleba. To jako nic nemůže zkazit prostě. Kde střed? Kde střed? Oh. Kámo, my jsme vyhráli, on se zabil. Tak to si děláš prdel. On se zabil sám, ten tejpek. Ne, on se zabil obor. OK. Já si myslím, že pro tohle video by to bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček. My se uvidíme u dalšího videa. A zatím, čus.